jméno je Libor Hema. Pracuji ve společnosti NTS Prometal Machinek na pozici vedoucího nákupu a logistiky. A v rámci tohoto videa bych se s vámi chtěl podělit o to, jaké vnímám v dnešní době největší překážky, které mi brání firmu a lidi převést na nové podmínky. Svět je doslova přeplněný příležitostmi a zároveň i hrozbami a je na nás, jak se v něm zorientujeme. Aby to nebylo tak jednoduché, tak ještě víceméně jak poznáme, že hrozba je skutečně hrozbou a není to skrytou příležitostí. Aby to nebylo tak ještě jednoduché. Snaha prostě celého světa o to uspokojit zákazníka, tlak na provozní efektivnost všech našich klíčových procesů, na lidi, vlastně na to, co všechno používáme, využíváme ty zdroje, je tak veliký. A všechno tady toto působí, prostě vytváří jakési prostředí takové velké dynamiky. Se denně mění, něco se tam hýbe, kdyby to byla jakási taková živá hmota, která se denně mění. No a proto si myslím, že jako asi nemůžeme stát na jednom místě, ale musíme se začít nějakým způsobem a v rámci toho pohybovat a musíme vnímat i to okolí a nějak s tím musíme začít asi pracovat. Proto si myslím, že aby jsme dokázali převést tu firmu i ty lidi na ty nové podmínky, tak je potřeba se neustále učit, rozvíjet, pracovat s kompetencemi lidí, ale taky vytvářet jakési prostředí, ve kterém budou se tvořit otázky. Lidé se budou ptát, proč je potřeba zrovna tady toto, jaký to má dopad, jakou to má přidanou hodnotu, co se s námi stane a tak dále, aby tam vznikalo prostředí pro ty klíčové důležité otázky, které nějakým způsobem mohly nastartovat jakýsi rozvoj té firmy dál. Co je další zásadní věc, co si myslím, kterou bych já uvítal, je vytvoření jakési míry vytváření nejistoty. Lidé musí žít v tom, že to, co je platí dnes, zítra platit nemusí. To znamená vytvořit jim jakýsi pocit nejistoty, že nějaké vytvoření motivace, aby lidé neměli strach z toho, že zítra to bude jinak, ale aby s tím prostě přirozeně pracovali, aby si na to zvykli. Takže to jsou takové věci, které si myslím, že by nějakým způsobem, jak to vidím, no a teďka, jako když se podíváme na ten svět, tak vidíme tady tu firmu, která se v rámci toho nějakého prostředí, jak kdyby vytváří a ty překážky, které tam můžeme hledat, jsou jakési kulturní nastavení, jo, jsou tam lidé, jsou tam různé struktury, prostě, které máme, informační tok a spousta dalších věcí, které tam v rámci toho jsou tak nějak jak kdyby provázané. Dá se říci, že všechno to, co je tady uvnitř, překážky, pokud to teda vnímáme, jsou to překážky, nastavujeme my manažeři, nebo i ti lidi. Takže si myslím, že tady se nám to daří, můžeme jako hodně s tím pracovat, můžeme to ovlivnit. Nicméně okolní svět je trošku jiný a vypadá jinak, že tady jsou prostě různé příležitosti, něco se tady děje a už dobře na to tak nevidíme. Takže si myslím, že jednak je potřeba jako nějakým způsobem s tím umět pracovat. Pravděpodobně, co tady vzniká, je to, že asi nedokážeme prostě přesně odhadnout to, co se stane zítra, pozítří, jaký bude vývoj, jaké nařízení, jaké zákazy nám prostě kde, co vydají, jak se rozhodne zákazník, jakou reakci potřebuje. Nicméně je potřeba si celý tento náš svět, té firmy, vytvořit takovou strukturu, která bude dostatečně flexibilní, znamená, bude schopná absorbovat, případně nějakým způsobem reagovat na ty nové příležitosti, na ty nové podmínky. Znamená, bavíme se o tom, že tady toto kolečko by mělo být dynamické, mělo by to být jakási nějaká hmota, do které když něco narazí, tak ji to buď absorbuje, ta hmota to absorbuje, nebo to naopak jako tak vypluží zpátky. A nemělo by to nic být takového, že to prostě prosekne a vzniknou nám dva různé dílky, znamená, že nám to celou tu firmu úplně vyřízlo. Takže proto říkám, že je potřeba nějaký způsobem se zaměřit tady na tady to, z mojí strany, co vidím. No a jak já s tím pracuju, snažím se těm lidem, jak kdyby nepracovat, nechci jít s nima do detailů, nechci jim vysvětlovat to, jak mají tu práci dělat, ale snažím se s nimi nastavovat cíle, hledat, aby oni přemýšleli nad tím řešením, vytvářeli si ty vlastní cestičky, aby chápali, že to, co oni uvnitř toho dělají, že to je jejich zodpovědnost a
A já jim chci vytvářet vlastně to prostředí pro to, aby mohli hledat to řešení. Nechci být ten člověk, který direktivně řekne toto a toto udělejte, ale aby oni hledali ty cesty, protože daleko snáš se mě pak bude prosadit. Budu mít daleko lepší možnosti pro to, jak dosáhnout pomocí těch lidí toho správného výkonu. Takže takové věci vidím já a ještě v rámci toho, co já dělám, tak já si dělám svoji vlastní sebereflexi na svoji manažerskou roli a ptám se sám sebe a víceméně, kdybych se díval do zrcadla a říkám si, co tam tak asi tak dělám, když něco stane, jako, jak, co ovlivňuju, abych se dokázal nějakým způsobem reflektovat to svoje jednání, jestli napomáhám na té firmě růst, nebo naopak se chovám ve smyslu toho, že říkám jinak toto udělejte, nebo jestli tvořím tu kulturu, takže nějakým způsobem si o tom dělám kus sebereflexi. Takže tak nějak velice krátce, doufám, že to bylo nějak srozumitelné a mějte se fajn a díky a zase třeba někdy příště.